Čau lidi, chtěla bych se vám tady vyjádřit ohledně chorvatského zpěváka Marko Perkoviče, který se ve svých písních odkazuje na ustašovský režim, který se za druhé světové války dopouštěl válečných zločinů proti srbskému národu. Tady máte ukázku jeho písniček i s překladem do češtiny. A tady toho duševně chorýho zpěváka nedávno vychvaloval slovenský europoslanec Milan Mazurek. Chcem sa takto neformálne a priamo z nádhernej prírody severného Slovenska z celého srdca poďakovať našim bratom Chorvátom. Keď som totiž prednedávnom natočil video, v ktorom som reagoval na podlé a zákerné útoky klamárskych slovenských mainstreamových médií voči spevákovi Thompsonovi a jeho fantastickému megakoncertu, tak sa toto video rýchlo začalo šíriť aj v Chorvátsku. Já jsem panu europoslanci poslala tento slušný a konstruktivní komentář a jeho odpovědí byla blokace. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte.